Ahoj, ahoj, vítám vás u druhého pokračování Wolfenstein The Old Blood. Naposledy jsme skončili tady, tady je náš praštěný robotický kamarád a my vyjedeme tímhletím výtahem. OK, pusto. No tak, mačkni to. Aha. Fajn. Třebujeme prout. A ať už můžeme vyjet. Jej. Tak jo, snaží těžkou puškou. Jedeme velmi pomalu. A hlavně máme málo životu, jak se tak koukám. Tak, no, 60 není úplně málo, ale hej, já chtěl víc. Tady vidím místo, kde by se dalo možná... Co zajímavého? Najít. OK. Houston, we've got a huge problem. Hele, zdraví. Jako jsme s tou těžkou puškou velmi pomalí, na druhou stranu. Jsme schopni tady kámoše rozstřílet, jestli bude potřeba. Je tamhle, ten je tamhle, ani jeden se nekouká. No, my se budeme muset prostřílet ven. Pojď, dojdi sem. On sem dojde ten druhý, že jo. Yes! Pěkně vyškvařený. Ten se tomu bude divit, předpokládám. Aha. Tak jo, došly mi náboje. To je nepěkné. Tak jo. Tamhle, tamhle jako... To bych si... Dobrý. Takhle ho rozstřílíme. Pokud on dřív nerozstřílí nás, což se nestane. Sorry kámo, sorry jako. Nechci tu těžkou zbraň. Trubka je náš nejlepší kámoš přece. Drž, drž, drž. A dobrý. Co to tady máme? Aha, pan Jäger. Aha. Tak a my musíme se dostat... Tamže? No jo, tohle je to šplháníčko. To mě neudělat moc velký kravál. Aby si to Herr Jäger nevšiml toho. A hop. Má svoje pejsánky, má je velmi rád. A já se nedivím, já mám taky rád svoje pejsánky, když žádné nemám. Fajné, takže ten je tady. Dobrý, jde pryč. Au. Dá se tady vejít? Nedá. Dá se vejít tamhle, ale potřeba by si mě tady ten pes nevšiml. Tak uvidíme, jak moc tupej je. Dost tupej. Dost tupej pes. A tam stojím a on si mě fakt nevšimne. Sorry. Já to nechtěl dělat. Tak jo, podíváme se ještě dál. Že tady určitě bude něco zajímavého, nějaký collectible nebo tak něco. Můžeme jim sežrat žrádlo. Nebo se můžeme nechat sežrat. Tak jo. Tohle to nebude vůbec čekat.
Tak co to bylo tohle to? No nic, půjdeme tady z Ačka. Ačko je vždycky dobrý. Ta naše trubka nám s tím pomůže. Au. Spadlý žebřík. Tady bych možná měl být radši skrčený a potichu. Co kdyby se tady objevili další pejsánci? Tady se to dá jenom aha, tady se to dá obejít. Fajne, fajne, ajne, klajne, fajne. Tam bych nechtěl spadnout. A nebo bych tam chtěl spadnout. Jo, to je z té druhé cely, fajn. Takže musíme sem. Páni. Jdeme se. Nedá se tady ještě někde vylíst? Nebo tak něco? Není tady něco schovaného? Jaký kolektiv nebo tak? No, vylíst se dá tady. Tak pojď. Tak, BJ. Vypadá dobře. Přikrč se radši. Tady furt jdeme stealth mimochodem. Schopnosti stealth zabití, jo, potřebuji stealth zabít velitele, aha. Tichá zabití 6, to je dobrý. Sebrané helmy 8 ze 100. Máte helmu na helmě? Na helmě. Tam nemůžeme, takže jediné místo, kam můžeme, je tady. A jediné, co máme, jsou trubky. Krys. Jo. Já to neumím občas překliknout. Musím se držet na tomhle a teďka rychle udělat toho. Tak potichu jsme zabili. Specialistů. No jich je tady víc, aha. To bude Herr Jäger nespokojen. Že mu tady vybijeme celý jeho útulek. Že jim nevadí ten kravál. Se těm pejskům. Máš maximum? Ale já nechci maximum muziky. Toto není Evropa 2. Ale já tu mám rád ten stealth. Ten si nás furt ještě nevšim. Předpokládám, že někam musíme vlíst. Zase. Zlato. Dobrý, nějaký jsme asi vynechali, když se podíváme, tak jsme vynechali 3 a 4. Ale nebojte se, já to hledat nebudu teďka. Rozhodně ne. Tu jsme přišli, odsaď, že jo. Takže další místo, kam můžeme, je tady. A to už možná bude správná cesta. Jo. Yes, yes, yes. Tak jo, pojďme ho přetížit. A nikdo jiný není, takže... ho můžeme zabít. A bude to v pohodě. Nikdo si toho nevšimne. Teda... snad? Teda, že by to byl Herr Jäger. Tu zbraň nechci. Těžké zbraně nejsou nic moc. No. Můžeme tady? Tady nesmíme. Takže tady. Na. Takhle? A já jsem říkal, že trubka je náš nejlepší kámoš, nebo takhle. My jsme trubka, ale možná bychom byli sami sobě nejlepším kamarádem. Tady bude něco určitě říkat, že jo? Herr Jäger zase. Nebo ne? Au. Sakra, to si je švábu.
to nemůžeme použít ani záchod, ty vole. To je ale hnusný. SS paranormální divize určitě, no tak jasně. Tell me about the secret. What does Helga know? Oh mein Junge. Bist du von der Front zurück? Ich hätte nie gedacht, dass ich dich wieder sehe. Oh, mein kleiner süßer Junge. Oh. Sorry, old man. You mistake me for someone else. Das eine Sekunde lang. Du Blázinec. A to doslova. Tady zapadneme. Tady určitě zapadneme jako. Wesley, I tell you about Aunt Sarah. Diagnosed with dementia during college. Medication made her drowsy. Tady je mimochodem další noční můra. Já nevím, jestli není mám dost času teďka. Grandma told me it passed through the blood. Tady je, tady já si pamatuju, že tady je v některém tom pokoji mají pacienti. Možná to je tady v tom pod náma, že jo. Bum. Jest, tady to je. Tahle ta postel. Víte co? Tak do ní půjdem. Do té noční můry. Doufám, že není nadlouho. Některý jsou fakt nadlouho. Dobrý, že začínáme zase s Lugrem. A já Luger prostě... Jo. Tady ten level se psama. Zap toho psa. Tyjo, ten pes pěkně hnusný. Já ho nemůžu zabít. Ale když umřeme tady, tak se vrátíme do současnosti, takže v pohodě. Tady už je jenom pár pacientů. Tak kdo dřív koho ubodá, hezky. OK. Měl jsem to čekat, musím to aspoň pamatovat. Chci nůž, chci trubku. Okam teď vyslíchají Wesleyho. Bohužel ne Wesleyho Snipese, ten by s tím neměl takový problém. Běž, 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 běž. Fajn. Jo, nechal jsem se sežrat, výborně. Dvakrát po sobě se nechám sežrat. Čekaj, tady to někud má šlo obejít, ne? Ne. To si to pletu. Dobrý je, že oni nečichají. Jesus Christ, that's a big fucking dog. Jenom stačilo počkat. No fakt stačilo počkat. Jak stupidní jsem. Asi hodně. Ale slyšel jsem Herr Jäger. Oh shit. Co si mám dostat na druhou stranu? Jo, tudy. Já jsem taky slepej. Snaží se k nám dostat. Macek trošku, ale... v pohodě. Hej, zlikvidujte velitele, než přivolá posily. Kde je velitel? Jo, tamhle. Já se první prozlídnu tady. Yeah.
signál ukončen a máme Lugra. That's nice. Máme tlumenýho nebo ne? Oh, máme tlumenýho Lugra. Jej. Du kannst nicht gewinnen! Gib auf! A sakra. Tak tohle to restartuju. Poslední checkpoint restartuju, protože si mě všimli. Počkat, vybrakoval jsem to tady? No jasně, že ne. Já chci co nejdýl vydržet unnoticed. Protože who would notice you when there's nobody to notice? Tak tohle bylo pěkný. Jo, Luger. Na toho cápka nahoře si musím dát bach. Tak jo. Teď si nás nevšimne. Dobrý. Máme zbraně, máme náboje. Co pak to tu máme? Granát. Jej. Tady. Tak to jo. Takže máme duální zbraně, výborně. Ještě bych si pak měl vrátit pro toho Lugra tam. Odcházíš? Ty odcházíš, tam je pes. A ideálně bych to bychom měl zlikvidovat dřív, než ten druhý to zachytí. Aha, tady ještě. Tohle se bylo hodně těsný. Děkuji za náboje. Dneska bych se rád dostal až k výslechu. A uvidíte potom. Nebo jaký přátelský výslech jako... Dobře. To moc nevyšlo. To moc opravdu nevyšlo. Hezký, Luger je dobrý. Byť ho nemám na duálu. Ale dvě útočné pušky jsou přece jenom nebezpečnější. No je tom, že teď přijdou všichni. A se stealthem nezabiju toho šéfy se tady potichu. Tebe. Tebe jsem chtěl zabít tíše, no nic. Úplně nevyšlo. Camp pistole, no tak to jo. To já rád. S tím já jsem kamarád. A vy tam stojíte tak hezky. Shit. Tak jo, znovu a lépe. Aha, tak jo. Ještě někdo je? Jo, posílej. Tak jako já se posílám málo kdy vyhnu, přiznávám. Tak. Dneska mi jde umírat ještě líp než normálně. A on by se stejně spustil alarm, jakmile bych to přehradil, jo, to... Kdyby bych udělal to, co jsem udělal. Hm. Jak to za ním vybuchlo, on se podíval. Zrovna. Máme granáty? Já nevím, jestli máme granáty. Jo, máme jeden granát. To bude stačit.
Bych vám rád ukázal tu kemp pistoli, ale ta se tady ještě moc nehodí. Jak poznáte, že jsou všichni mrtví, no přestane jít alarm, protože není kdo by ho triggeroval. Jeseč. Pěkný. Pojď, pojď, pojď. Bum. Bum. Čekat, tady něco je, že jo? Jo, jasný. Pojď. Hej, já ho sejmul i přes tu krabici. Ještě někdo, jo. Ještě tady je nějaký cápek. Jo, ještě jeden. Pohoda. Jazz. Ještě furt někdo žije? Ty parchant tady ještě fakt žije, jo. Ten je roztrhaný na kucky. Teda cucky. Cucky kucky. Hezky, že umíme plávat aspoň. To nějaká změna k lepšímu. U BJ. Já nevím, jestli v New World plaval, nebo my jsme s ním plavali, jako on sám asi jo, ale... Nevím. A... Ale mknuli jsme si výzvu. A tady bacha na ně. Bacha na to, abychom si to že si to nesmíme přehrát. A na co bacha na tohle? Drony. Ne, jo, viděl jsem ho tam dobře, jenom jsem mířil špatně. Drona rychle dolů, droni jsou fakt nebezpeční. Zvlášť tady. Jakože v reálu jsou nebezpeční, to je možný, ale tady jsou obzvláště. Bum, šakalaka. Škoda, že se sem nemůžeme vrátit pro ně. Pro ty věci, co tam nechali. Dobrý, už se z něj přestává kouřit, dokonce vypadá to, že jsme ho zase moc nepřehřáli. I tamhle. Nevím, co to po nás střílí, ale je to těžce ozbrojeno. Alebo já většinou trefu asi se asi mimo. To je za náma. Já si, že tam někdo přežil nějaký. Aha. Ale hezký ten detail s tím plandajícím lanem. Lanem, no. To je vlastně energetický zásobník, nebo jak tomu mám říkat. Tady budeme vystupovat, jestli se nepletu. Tady je další postel někde, ne? O, k výsleku z... jo. Výslek je moc, ještě moc blízko. Je spíš daleko, to jsem přehnal. Teprve teďka se nedostáváme do druhé kapitoly, no tak to jedu hodně pomalu. Ale se, bych se měl víc snažit. Don't worry, Wesley. I've got a plan. Break into the keep. Kill every goddamn Nazi in there. Set you free. Then we get the hell out of this place and contact Kessler in the village tavern. Jo, tak tady bude dobrý místo na toto zakončit ten hodin. Tam nahoře, aha, tam nedostřelím.
co jsem to sebral. Jo, tady si můžeme zkoušet naši camp pistoli. Jak vidíte, má docela smrtelné účinky. Já on to přežil. Přepneme radši na klasické útočné pušky. Teď mám útočné pušky for the win. To je už staré moudro těch šamanů, kteří prostě nám pomáhají k tomu přežít. Pěkně. Přebijem, tady si seberem co jde. Každý nejsou náboje do camp pistola, to by bylo lepší. Tak jo. Ano, si otevřem, tam bohužel nedojedem. Tam musíme doplavat. Protože toto, že jo, je to rozbité tak nějak. Máme se, co pak to tu máme? Zlato, jej. Tak jo, dostaneme se do hradu a tam to ukončíme, jinak to je skutečně hrad Wolfenstein. Ten slavný hrad Wolfenstein, po kterém je celá série vlastně pojmenovaná. A ta série už je zatraceně dlouhá. Tak jo. Jasně, ještě nemáme mapu tohohle z toho místa. I get it now. Je zvláštní, že to nikdo jako neslyší vevnitř. Tak, pán si šel lehnout. Hezký. Tady máme těžkohoděnce s brokovnicí. Proti němu ovšem skvěle funguje ta camp pistola. Naštěstí tu není nikdo, kdo by přibral posily. Nevíte, proč má ten rytíř helmu? Já taky ne. No jo, tak tady to budeme muset znova vyšplhat. Fajn, já to chci ukončit, až jak to vyšplháme. Tak to tam vystřílíme. Tak jo, kem v pistole, jak to, že má najednou méně nábojů? Těžkohoděnec s brokovnicí. Bychom si vlastně mohli vzít tu broku. Jestli se jmenuje teda Shockhammer, ale je to brokovnice prostě, klasická. Teď ještě budeme mít upilovanou. Sakra! Já jsem fakt neschopnej. Já jsem dneska fakt neschopnej, to dělá ta košila. Neptejte se, proč mám na sobě košiny. Ej, teďka už nebudem mít žádný náboj v tom, že ne. Pekem v pistoli. Tak ne, máme pořád tři. Přežil. Tak jo, zkusíme jí. Můžeme tady někde je ta druhá, můžeme jít duálně, ale... Udokem pistole nic nemáme, ale máme útočení. Nebyl házet granáty, jo. Tak jo. Aha, debil hází granáty. Je ten druhej? Shockhammer. Hej, zlato, jej. No nic, dámy a pánové, já se tady s vámi z malebného hradu Wolfenstein rozloučím. Doufám, že jste si video užili, ještě si můžete přečíst tohle.
No a do příštího dílu se na vás budu zase těšit. Hej, Shockhammer. A tentokrát to snad bude lepší než takhle časté umírání. To mi ke mně sice jde, ale k Wolfensteinovi mi to nejde. Já nejsem ten typ, co by ve Wolfensteinovi nějak šíleně často umíral. To jste si asi všimli. No nic, teď už se s vámi rozloučím, zatím se mějte a... On nejde ustřelit svíčku. No nic, tak ahoj.